Dělá vůbec ještě v televizi? Děláš ještě v televizi? To vlastně znamená, že já ještě čtvrtstoletí klidně ty branky můžu dělat, jo? Že Nedvěd vysunul ptáčka do středního pásma, jo? Je to k nevíře. Víme první. Vojtěch Bernacký a ztracený bratr. Bodaj bychom aj my mali takýchto kokotou. Co dělá tvůj penis? Futrálok na měkyša. Jak ta voda teče a pak jedem třeba domů, když jako nás to chytne, anebo... Ale já jsem se tak vzrušil, že už jsem ho tam viděl. Pančík, slončík, čížek, posledně jmenovaný vysunul samce. Honí jeden druhého. Milí potenciální diváci, je to jednoduché jako já sám. Pokud chcete být součástí natáčení Koťák Live, lístky naleznete na goout.cz. A teď už reálná recenze opravdových lidí, kteří tento zážitek mají a jsou spokojeni. Možná jsou i šťastní. Buďte i vy. Jsme tu pro vás. Vítejte u Koťák Live, jediné talk show v Česku, kde moderátor každý jeden večer prochází crash testem. Live crash testem. Sport, na tom se asi shodneme, je krásná věc. Buď ho děláte, nebo ho sledujete z gauče a tvrdíte, jo, jasně, takhle bych to zvládl pravděpodobně taky. Vojtěch Bernacký je muž, který provází český sport už tak dlouho, že část diváků mezi tím stihla vyrůst. Zestárnout a začít si stěžovat na dnešní mladou generaci. Je to moderátor, který dokáže podat i nudnou statistiku tak, že zní jako napínavá historka a je známý svým nadhledem, elegancí a takovým klidem, že by dokázal uvádět finále Ligy mistrů, i kdyby kolem něj právě hořelo studio. Dámy a pánové, muž, který rozumí sportu, humoru a hlavně tomu, jak se mluví k lidem. Vojtěch Bernacký. Vojto, ahoj, ahoj. Na místo, prosím. Ty seš normálně hezký člověk. A máš teda fantastický, já jsem barvoslepej, ale pravděpodobně tyrkysový sako. Je tyrkysový, no. Kdo ho vybíral? Manželka. Manželka. Tak chválíme. Já jí to vyřídím. Jako upřímně přiznám se, Vojto, já jsem velký fanda tvýho projevu jako toho hlasu, mám rád tvůj hlas. Ale zároveň jsem se jako zamýšlel, ne dnes, ale když jsem se připravoval na tenhle rozhovor a říkal jsem si, dělá vůbec ještě v televizi? Děláš ještě v televizi? Dělám a vlastně nedávno jsme měli takový výzkum, jaký je vlastně v současné době tradiční klasický divák televize, nejenom té české, a je to 55+, takže se vůbec nedivím, že se nedíváš na televizi. Já se taky nedívám na televizi, ale dělám tam. 32 let. Tak dneska se ty... Tady už mi obvykle lidi tleskají a je vidět, že to publikum je fantastický. Jo. Děkuju. Na to, že není pivo, jsou fantastický. A 32 let v české televizi. Počkej, kolik tě je? No vlastně letos poprvé mám 5 na začátku. 50. Takže od svých 18 let... Říkal, ty vole. No ale kdo by ti to tip? Prý nevypadám, no. No tak kdo by mi to tip? Nevím. Jako teď jsme měli v České televizi, jsem uspořádal pro našeho Matyáše ve 3. třídě na základní škole, tak jsem chtěl trošku zapůsobit na paní učitelku, tak jsem jim zařídil v České televizi exkurzi a když to skončilo, tak za mnou přišel náš Máťa a říká, hele, tady Toba říkal, že ten tvůj táta vůbec nevypadá na 50, tyjo. On by ti prej řekl 30, jo. Tak jsem chtěl za Tobou, pohladil jsem ho po hlavě a říkám, Tobo, ty už máš svůj vlastní názor. No dobře, a taky si se o sebe staráš. Není to tak jako takový, že by... Určitě to je ten pozitivní mindset. Moje manželka říká, že to mám od přirození no tak starám. Teď je pravdou, že poslední 2 nebo 3 roky teď jako začala frčet ta korejská kosmetika. Jo. Hodně. Moje manželka se tomu věnuje, jako na to má ráda se pečovat do ten obličej. Proto taky na ní čekám netrpělivě v posteli večer jako díl než půl hodiny každý večer. Na co čekáš? Co se pak Až děje? přijde prostě, no a aby jsme si mohli číst a povídat si a moc stejně pak přijde Matyáš, takže to je taxisův příkop náš a
Takže tu a tam mi jako nějaký zbytek, abych to... Mě vůbec nedoteklo, jak ty sportáci dokážou být vtipný ještě tou sportovní terminologií, ano, tak... Já myslím, že ty oslí můstky ze sportovního děti světa jsou tady taxisův budou. příkop vztahu, to je dobrý. Teď byla Eliška, teď Matyáš, ta už k nám nejde, ty už je 13, ta už se nás štítí. No takže mi prostě vymáčkne jako teď tu a tam ještě, co tam zbyde, to už se jí nechce, to už jsou ty zbytky, tak mi to tam po ty oči dá. Jako, takže to je tak dobrý. Jediná jako moje... Jako, no počkej, ale já to mám v genech. Moje maminka, tý bude teď 78 a ona podniká každý rok asi 12 cest po celém světě. Teď je v Jihoafrické republice, jo, jen tak jako s kamarádkou. A vypadá taky tak, jako bych řekl, o 30 let mladší než je. Takže doufejme, že to jako budu mít... Dobrý geny a korejská kosmetika. Korejská kosmetika, to je velice zajímavá věc. No. Já si teďka taky kupuju korejskou kosmetiku. No. Ale víš, co je blbý, že my, Evropani, vlastně chceme být jako opálený, ale Korejci nechtějí být opálený. Jsou běloby, no. Oni chtějí být bílí. Oni normálně, já nevím, jestli jste si toho někdy všimli, když jste třeba v zahraničí a potkáte se s Korejci, já nejsem žádný rasista, jsem sympatiák, ale potkáte se s nimi třeba někde na hotelu, tak oni se koupou normálně v oblečení. Oni se koupou prostě v takových nějakých zvláštních overalech a oni vůbec nechtějí, aby na ně svítilo sluníčko. Ale kosmetiku mají. No. Kosmetiku mají dobrou. Za těch 32 let, co se tak jako na začátku, na konci, No ne, tak je pravdou, že to je fakt dlouhá doba a já jsem moc rád a jsem vlastně šťastný, že můžu být u toho, jak se ten svět televizní techniky a toho způsobu zpracování zpravodajství mění. Já, když jsem přišel v tom roce 1994 do redakce sportu České televize, to bylo tehdy zajímavé, já jsem byl zamilovaný do Lenky Milionové a její tatínek, který se podepisoval Standa 10/6, jo, tak to byl televizní technik. Jo. A on tehdy se tam zeptal v tom roce 94, jestli bych nepotřebovali nějakého nosiče vody nebo vařiče kafe a oni potřebovali tehdy, jo. Takže já jsem tam začal jako elef. No ale chci říct, že jsem tam přišel a byly tam jenom psací stroje. To možná někteří z vás vůbec ani netušíte, co to je. To byly takový ty mačkací, byly tam ty papíry, kopíráky. Co se stalo, když ses předsvak? Tak jsem musel začít znova, protože to samozřejmě bylo pintli všechno. Jo. Takže jsem tu reportáž, kterou dneska jako kluci a holky dělají 20 minut, tak jsme ji dělali 2 hodiny i z toho důvodu, že jsme neměli internet, nebyly žádné počítače, nám chodily ty informace faxem. To už taky nevíte, co to je možná někteří z vás. Byly ta vytáčecí telefony, jo, jako je z Macha a Šebestový. Jo. A takže úplně jiný svět a pamatuju se, když třeba bylo kolo hokejové extraligy, tak tam byl Rudolf Fischer, takový postarší pán, 80letý zhruba, seděl v takové kůkani, poslouchal Český rozhlas, kde bylo s mikrofonem za hokejem, zapisoval si to, tím telefonem vytáčecím volal do režie, tam byl režisér, který si to taky zapisoval a potom hlasiťákem, takový ten hlasitý mikrofon mě do studia, během toho, co jsem říkal nějaké úplně jiné informace, mi hlásil Litvínov Kladno 0-3, padl gól, zapiš si to a řekni jim to. Jo. Takže dneska já mám v tom studiu tablet, mobil, live sport, jedu prostě, jsme na vteřinu přesní, dáváme těm lidem ty úplně nejpřesnější informace, můžete natočit reportáž na mobil a rovnou i z toho mobilu to vysílat. Neuvěřitelně se ten svět změnil a já jsem šťastný, že ještě pořád můžu u toho být. No je to, jak já musím říct, že ta 90ková generace, že mě 38 a jsem jako, jak říkám, vypadáš výborně, teda musím říct. No. Díky, Vojto. A tak si prostě pamatuju, když jsme s tátou třeba jezdívali ještě Chorvatsko, tak jsme měli mapu. Prostě se jezdilo a táta s mapou, že jo. A dneska je takový kopítko jako já, tak prostě dám tu navigaci a nějak tam jako kdyby dojedu. Já teda musím jí věřit, jo. Jo, já mám doma ještě asi 10 krabic z 5 nebo 6 takovýma těma velkýma bachratejma navigacema, který jsme si lepili na to sklo. Liška to ještě tenkrát daboval, viď, a takovýhle věci. Ježišmarja, to byly časy. Ale my bychom mohli spolu vzpomínat. No. A co byl tvůj první mobil, že když jsi byl třeba v té redakci, hele co, v 96. Já jsem měl nějaký ty Nokia, mám pocit. 50 na desítku? No, Nokia, no, krás. Ještě ji mám možná doma. Cihličku? Jednou to zpeněžíme, hele. A dobře, a tak teďka jsi na to vzpomínal s takovou, řekněme, jako láskou na tu minulost. Nostalgií, no. Jasně. Versus současnost. No tak současnost je o tom, že když jsem tam přišel, tak tam byl nejmladší a dneska už tam patří mezi ty bardy, starší, byť teda mám radost, že ještě pořád tam je Petr Vichnar ve svých 74 letech a ten pořád ještě dělá i ty branky, bude vteřiny a to je pro mě taková motivace a ještě jako vlastně pohled do budoucna, že ještě vlastně mu 74. Bude mu 74 a to vlastně znamená, že já ještě čtvrtstoletí klidně ty branky můžu dělat, jo. To je dobrý. Jemu je fakt to vypadá taky dobře, viď? Taky má dobrý gen. Ale já vím, že už má takový čtvercový brejle, už jsem viděl, na něm něco takového, ne? Tak to
má, ale ono se to vrací. Jako, to je, Jo. V Koreji se to teď nosí hodně. No. Ty bláho. No tak napadá mě nějaká neoriginální moderátoři se ptají, nějaká zábavná historka takhle z natáčení. Tak já to jako mám rád, protože jsem vlastně takovým vášnivým sběratelem těch různých bouráků a situací, kdy se nám zvětšují ty propocené koláče pod tím sakem. To nesnáší moje žena, když říkám. Ona si to asi představí i jako po Čichově a tomu rozumím, jako, ale stává se to... Citronový kyselý koláče. Trošku takový, ano, no. Pepř trošku někdy, nebo česnek taky podle toho, co člověk sní. No takže těch historek bouráků je strašná spousta. Já si pamatuju, to mě jako pobavilo. Zrovna Petr Vichnar nám totiž jako velký problém dělal hokejista Franta Ptáček. Jo. On jako hrál skoro stejně dlouho jako Jaromír Jágr, takže dlouho jsme se s ním museli potýkat a Petr Vichnar jednou řekl, že Nedvěd vysunul Ptáčka do středního pásma. Jo. Je to k nevíře, Kverka dostal kroček, ještě se mu postavil Ptáček. Jo. Prostě ten Ptáček neuvěřitelný jako... A zrovna, že on asi se mu bude o nás taky zdát, že pořád si beru do pusy toho Petra Vichnara, ale on jednou chtěl, to je taky takový ptáček filuta, a on jednou chtěl říct jako neotřele takový to jako, že nedáš dostaneš, jak se říká prostě ve fotbale v hokeji a řekl, a to se jim vrátilo jako buďant. A chtěl říct to, jak se to točí, jak se to prostě vrátí, no tak... Někdy se to stane prostě, nebo kolegyně už jako byla unavená, byly to ty zprávy ve 23 hodin a chtěla říct jako dobrou zprávu, ale už byla unavená, už se jí asi chtělo vyloženě prostě spát a řekla, že český střelec Filip Nepejchal, už jenom to jméno evokuje různý věci, že Filip Nepejchal vybojoval bronzovou medaili v libovolné posteli. To byl střelec, jo, takže už to bylo jako jasný, na co myslela. To by se mi líbilo, takovýhle sport. To je docela, no. To bylo jako, že... Takže jako je to hodně, no, těch věcí, no. Nebo jako to jsou různý jména, třeba, já nevím, tak my dva máme relativně dobrý jména, ale... Nemáme. Tak taky máš problém. Já teďka pozor, dneska mi to posílalo asi 5 lidí, že jsem se objevil ve Stranger Things, je tam jakýsi mladý herec, který se jmenuje Kokotek. V 5. sérii, tak mě to... Asi mi to lichotí, mi to lichotí. A tak to se tady hodí úplně teda, když mluvíš kultovní historka. Kultovní historka. My vlastně jako máme všichni v redakci Sportu moc rádi takový náš velký vzor, je to slovenský komentátor Karol Polák, že jo, to je prostě ikona, už bohužel v komentátorském nebičku, ale kdo vlastně chce u nás pracovat, tak musí alespoň trošku umět napodobit Karola. Dokonce jsme nedávno udělali neoficiální mistrovství světa v napodobování Karola Poláka a sám Karol z té nahrávky skončil až na 4. místě, jo. Asi se ptáte, kdo vyhrál. A tam jako u toho Kokotka, no, to je, no tak asi je to jasně. A prosím tě, no a tam, a to všichni už slyšeli, ale je to vděčný, prostě na olympijských hrách v Mnichově startoval německý sprinter, který se sice psal cocot, ale četl se kokot, jo. A Karol, i přesto, že to ve slovenštině je hodně sprosté slovo, tak on jako se toho nebál a z televize tehdy zaznělo, pozrite sa, dráha číslo 6, Manfred Kokot. Zástupca Európskej špurterskej školy. No a kde sú naši špurtéri? Bodaj by sme aj my mali takýchto kokotov, jo? Karol Polák. Karol. No ale já jsem vlastně mluvil o těch jménech, tak jenom jsem chtěl říct, že to kolikrát se jako fakt velmi těžko dá vyslovit. Jo? To třeba hokejový brankář Mkrtyčan. Jo? Ten u mnohých mých kolegů si nezahrál, i přesto, že byl na ledě, jo? Protože když řekneš, že Mkrtyčan chytá puk do své lapačky, tak už ten puk je úplně někde jinde. Jo? Akrobatka Lídia Jerodiakonová, tenistka Tana Sugarnová, fotbalista Rebe Sandra Tana, pozemní hokejista Anja Paravanda. Já musím říct, že vy s tím knírkem, to je Movember, že jo, tomu rozumím, ale vy vypadáte úplně, jak byste vypadl z oka, nebo možná jste jeho bratr, indický šachista Vishwanathan Anand. Druhý šachista světového žebříčku. Hrajete výborně šachy. Takže... Jakže se jmenuje? Vishwanathan Anand. To je celý on, vážně, já ho tam, jo. A to ti... Ale že on ten Movember trošku protáh, viď? Hele, máme 5. února a on furt jede prostě. To je pravda vlastně, vy jste si to nevoholil. Jste si to nevoholil? Mu to nikdo neřekl, no, šachista. Ale tak zase je dobře, že to drží celý rok, to je fajn.
Připojďte se k naší YouTube členské komunitě. Předpremiéry a bonusový obsah bez reklam. Stačí kliknout na naše tlačítko Připojit se v tomhle YouTube kanálu. Vojto, musím se zeptat, taková jakoby rodinná záležitost. Ty jsi objevil svého ztraceného bratra? No, tak to je taková, já jsem to vlastně nikde neřekl ještě, jo. To je jako fakt... Počkej. Víme první. Vojtěch Bernacký a ztracený bratr. Ano, no, až se teď trošku červenám, ale je to pravda. Můj tatínek, než si vzal moji maminku, tak na vysoké škole se zamiloval do spolužačky a z té velké lásky vznikl malý človíček a ten se jmenuje Marek. A ten Marek byl nám zatajen tatínkem. No. A když mi bylo 15, tak tatínek se rozešel s mojí maminkou a asi nastal čas k svěřování a můj bratr je o 6 let starší, takže to už bylo 21. No a táta nám prostě nějak naznačil, že ještě teda tam jako je nějaký náš nevlastní bratr. Zkrátím to, on je to gynekolog a byla nějaká reportáž v televizi o tom nějakým problému, nebude to jedno, a on tam mluvil. A můj brácha říkal, je to asi on, tak mu napsal mail, to už byly maily tehdy. Či jaký brácha? Ten pravej. Pravý brácha? Já mám jednoho pravýho a druhýho polovit, jako z tatínkové strany, jasně, no, jako nevlastní. No. A napsal mu mail a poslal mu tam svoji fotku. A oni oba dva jsou holohlaví, takže to tehdy ještě, jak se načítala ta fotka, tak se tam objevila ta pleš, když mu to... A on si myslel, to jsem já, nebo... A no, že jsou si strašně podobný, jako ty jsou fakt jako vejci. No a A nebo si řekl, kdo mi posílá vajíčko už na No a prostě nechal mu tam telefonní číslo, on zavolal a od té doby se scházíme a vlastně jsem tak jako našel toho bratra a bylo krásný to, že se vlastně teď abych se nepletl, myslím, že po 50 nebo 51 letech se ten můj tatínek s tím svým prvním synem, protože se opravdu neviděli, z nějakého důvodu, to už jako asi teď nebudeme rozmazávat, ale prostě, že se po těch 50 letech potkali a bylo to velmi dojemný a i já jsem uronil slzu, bylo to moc hezký. Ty jsi mi trochu nahrál, protože říkáme tvůj nemanželský nebo řekněme nevlastní brácha. A on je to vlastně vlastní brácha, ne? No, nevím, jak se to říká, je poloviční, jako z otcovy strany. No. Ale bratři to jsou, krev je stejná. Ano. A tak on je gynekolog a já tím tak hezky přemostím. Co dělá tvůj penis? Jo, tak teď odpočívá. Takhle, teď jako jsem si, nevím, proč jsem si vzpomněl, já totiž jako mám rád hrozně takový ty hrátky se slovíčky a jak píšu ty pohádky, tak tam velmi často jako hodím do toho a teď tam byla jedna pohádka z Krakova o vši, která pomohla senilnímu dědečkovi a napovídala mu do ucha prostě a proč to říkám, že tam jako ten dědeček nosil slipy, ve kterých měl ten svůj penis a slipy, nevím, jak se řekne, víš, jak se řekne slipy polsky? Futrálok na měkyša. Takže jsem chtěl říct, že ten penis mi teď leží ve futrálku na měkyše. Já jsem se chtěl dostat k historce, kterou jsme na tebe vyšťourali. No. A to je, že se ti kdysi dávno na penis přilepila sasanka. Já teda vlastně nevím, co je sasanka. Ale mám pocit, že to je nějaká hvězdice. Ale já to taky vlastně nevím. To je taková rostlina chapavá, jako něco jako chobotnička malá, má takový jako pořád v té vodě, jak ta voda teče, proudí, tak tam jsou takový ty jakoby gumový, želatinový prostě věci. Ty přísavky. A my jsme byli na Kubě, ano, je to pravda, vyšťourali jste to pěkně, na Kubě s rodiči a oni mi zaplatili potápěcký kurz a já bych se mámě odvděčil, tak když jsme se potápili, samozřejmě jsme nesměli nic lámat, žádný korály, nic, ale mě to nedalo a tak jsem kus té sasanky nějaký tam prostě pohyblivý a dal jsem si to do plavek. A už pod tou vodou jsem cítil, že tam něco není úplně jako v pohodě. Počkej, ty jsi to dělal dobrovolně? Dobrovolně, ještě to byly takový ty upnutý, že jo, to mi bylo asi 15, takže takový ty fakt echt upnutý, tam jsem tu bouličku, že to byl takový jako upnutější futralok na měkyša a tam jsem si dal tu sasanku a v momentě, kdy jsem se dostal na tu loď zpátky, tak ona se začala trápit asi, protože neměla to prostředí, ve kterém a chytla se, jo. Takže já tam celou dobu takhle seděl v rohu té lodě, oni už tam jedli ty ryby, že jo, smažený, já jsem nic neřekl, až na pokoji jsem se mámě prostě přiznal, že tam mám sasanku, její dáreček. Takže pinzetou nakonec to odtrhla, jako docela bolestivá záležitost to byla, ale povedlo se. Ale co je nejhorší, že opravdu do dneška, už je to skoro 35 let,
ta máma moje, 30 let, ta máma moje, když přijde nějaká nová návštěva, tak vytáhne takovej, ono to vypadá, já nevím, jako nějaký kus uhlíku nebo něčeho, říká, to je ta sasanka, kterou jsem Vojtíškovi z toho penisu pinzetou, no, takže to je naše rodinná historie. Má to schovaný. Se jenom nemohla si vzít větší pinzetu. Já vím, že kromě toho, že seš vlastně sporták, táta 2 dětí, jsi spisovatel, k tomu se dostaneme. Ano. K tomu se dostaneme. Ale taky seš jako, jak to říct, no, umíš si to udělat hezký, ve smyslu jídla. Jakože máš rád dobrou gastronomii. Ano. A máme spolu něco společného, dokonce 2 věci. My s Luckou milujeme chodit na snídaně. A ty to máš s manželkou teda podobný. No, víte co, já si myslím, že já jsem to jako vždycky nenáviděl, když se říkalo, že, a to říkali ty babičky naše, že na té lásce nebo na tom vztahu se musí pracovat, jo. Co říkali, já, že to jsou taky klišé, keci. Ale ona je to pravda a myslím si, že pokud ty lidi 2 spolu v tom vztahu, ať už je to manželství nebo partnerství, nekomunikují, nemluví, nedotýkají se, neobjímají se a nechodí na snídaně, tak je to špatně. A my jsme prostě najeli fakt jako poslední 4 roky, když odvezeme děti do školy, tak jedeme spolu na snídani, ať už ten den nás čeká cokoliv a prostě tu snídani v klidu si dáme to kafíčko, popovídáme si, obejmeme se a pak jedeme třeba domů, když jako nás to chytne, anebo anebo prostě jedeme každý svou cestou za svojí prací. Ježíš, počkej, to je jakoby pěkný, jak jsi na té snídani a dojíždíš ten avokádový toast a koukáš se tý manželce tak zamilovaně do těch očí, jenom stočíme to ještě na 12 minut domů? Někdy i 14. No, Někdy i 14. Ale Dick, to je krásný, no. A i po těch 18 letech musím říct, že to je jako skvělý. A já bych to možná pak zapomněl, já to řeknu. Já jsem teď napsal román, jo. Budu rád, když se k němu dostaneme. Vyšel mi v říjnu a jmenuje se Když kvete Vili Vili a je o velké lásce a o naději, která by podle mě neměla někdy umřít, ať už se děje cokoliv, ať už člověk je úplně někde na dně. Ale proč to říkám v souvislosti s tím vztahem, že mě strašně mrzí a mám takový pocit, že rodina nebo slovo rodina a manželství a teď mě z toho možná vyveď, i když ty už si taky se blížíš té 40, možná mám pocit, promiň, ale mám pocit, že lidi kolem 30, počkej, kolem 30 a míň, jo, takže tebe se to asi netýká, že to dneska už je skoro sprostý slovo, jako rodina, manželství a jako, že už se tak jako tváří. A pro mě od okamžiku, kdy se narodili děti a když jsme se vzali s mojí manželkou, je to středobod světa a i kdybych neměl svoji práci a nepsal knihy a neměl nic a měl tu rodinu, tak mi vlastně nic nechybí. Jo. A to jsem chtěl v té knížce taky dát jako trošku najevo, že by ty lidi měli na to myslet. A ještě jedna věc, moje babička s dědečkem spolu byli 60 let, jo. A vždycky moje babička říkala, Vojtíku, to si pamatuj, když u nás se něco vždycky rozbilo, tak jsme se to snažili slepit a ne rovnou vyhodit. Jo? A tak je to i s těmi vztahy. Já mám pocit, že to v poslední době spíš vyhazujeme a bylo by fajn, kdybychom se to snažili slepovat. Moudrá to žena. Tím se dostávám k druhé zálibě, kterou řekl bych, máme spolu společnou, kromě snídaní a sexu. Bramborová kaše. No. Bramborová kaše. Kdo je tady tým bramborová kaše? No, to super. No ale jako dobře. Když byste si mohli s tou bramborou udělat cokoliv. Hranolky, prostě šťouchačky, prostě vařený brambory. Kdo by si v té úpravě vybral bramborovou kaši? Tak znova. Co kecáš? No, šťouchačky, ne? Ne, bramborovou kaši si nedáváš. Lže, jí vůbec nevěřte. A u vás nevím. Tak bramborová kaše, a umíš jí i sám? Jo, já šťouchám, dělám, jako já to nejradši to... Jako jestli ji děláš takhle... Nejradši to dělám musí tím... být lahodná jako, kaše. Normálně jedem. Jo, poctivě, ručně. Žádný ty mixéry a to. Ale mě říkají strejda kašička, moje neteře, protože já jako to fakt jim se vším. Já třeba i se svíčkovou, což už je jako prasárna trošku, pak je to takový antop, ale s rajskou, s koprovkou kašička prostě jedu. A dneska pozor. S koprovkou? Dneska to bylo hrozný, co mi dala manželka, ale já jsem byl nadšenej. To bylo takové, ona dělá výborný kuřecí kousky, v takový smetanový omáčce, trošku šunku tam dá, takový jako sír a je to výborný, jako její specialitka. A k tomu mi dala čočkovou kaši. Aha. To bylo jako fakt, jako se tu tam prostě vytvořila taková
hmota. A já jsem byl prostě šťastný Vojta. Jako takhle, brambory jsou brambory, ale je teda pravda, že taky takový ty pyréčka a možná i z té hnusný řepy, víš, jako že prostě, jo, jako... To ti chutná, nebo ne? Jo, dokážu si. To je super. Jako brambory jsou brambory za mě. Jasně, to je jasný. Nebo batátový pyré. Batátový pyré taky fajn. Batátový taky, no, tak to je dobrý. Jakože, a k Víš, tomu... máte hodně společného se No, svojí paní. já musím mít společný hodně své svojí paní, no. Ale každopádně, ty jsi až takovej gastronom, že si k té bramborový kaši dáváš třeba i věci, které by k sobě nemusely být. Třeba svíčkovou, s bramborovou kaší. To jsem si nikdy nedal. Je to moc, chápu, jako, ale já to říká vypiju. zažívání. No. Ne, já si pamatuju jednou, je takový Nestor, redakce ze sportu, a teď doufám, že se pak na to nebude dívat, ale Vláďa Drbohlav, teda obrovský odborník, a vy, kteří se díváte na olympijské hry a máte rádi, obzvláště dámy to mají rádi, ty zahajovací ceremoniály, tak to byl tradiční komentátor těch zahajovacích ceremoniálů a byl u všech zlatých medailí Jana Železného, oštěpaře, prostě skvělej chlapík, a on má taky rád jídlo a já jsem jednou s ním měl ve výtahu v televizi a on měl na jednom tácku papírovém takový ty kyselý rybičky, jsou ty... Ty z tom cukru? Ne, normálně jak se kyselý rybičky... Jako sardinky? Ne, utopenci, ne, jak se to jmenuje? Zavináč a ve druhé jsem dělal bramborový salát, jo. A jak to, ten výtah, tak mu ty rybičky do toho bramborového salátu. A já říkám, Vláďo, co budeš dělat? Nic, to stejně se to v tom žaludku smíchá, jo. Takže vlastně tak já to vnímám podobně, jak že... se říká, zadek si to přebere, veď? No, jasně. Já tady jsem dneska na začátku říkal, že než přicházím mezi publikum, tak mám jako taky nějaký svoje rituály, který jako rád dodržuju. A to je, ty máš taky takovýhle OCD. Já jsem autista, no. Já teda mám strašně moc rituálů. Dřív to bylo horší, čím jsem starší, tak paradoxně jak se z toho dostávám. Nejsem jako ten Jack Nicholson, lepší už to nebude, že na ty čáry nespím. Tak to jsem taky měl. Ale třeba já jsem musel 13krát pohladit psa, 3krát políbit přítelkyni, zamknout nahoře, dole, nahoře, dole, nahoře, dole. Pak jsem jel, autem jsem musel, u nás z kopce, když jsem ještě bydlel u tatínka, tak jsem musel 3krát, aby to udělalo na ten zpomalovací pruh, abych měl štěstí prostě ten den, jo, takže takže mě asi 5krát chytli policajti, ptali se, co blbnu, asi v 9 ráno, tak jsem jim vysvětloval, že mám takový rituál, že bych jinak neměl štěstí. A pak mám takový speciality teda, a to vlastně nevím proč, někdo mi to řekl a já to prostě pak začnu dělat, nikdo mi to nesmí, hlavně mi neřekni, co děláš, já bych to začal dělat taky, jo. Já třeba, když řídím a jede sanitka, tak musím udělat na nohou 4 prostě, abych měl štěstí. Jo, taky tam někdo to dělá, že jo? Děláš to, no vidíš, tak kdo ti to řekl? No, a pozor, když jede Trabant, což už dneska, a obzvlášť zelenej teda, jo, ale to už dneska skoro nevidíte, takže to mám štěstí, tak to musím dělat 5. Trabant, jo. A teď si představte, přijíždíte, je červená, a jste 5 metrů před křižovatkou, musíte zabrzdit a jede musíš to stihnout, že jo? Ta sanitka, takže já dělám 4 a málem nestíhám zabrzdit, jo. Proč jste boural? No, nejsem opilej, já jsem dělal jenom 5 nohou, protože projel Trabant. No. Co? No. A když je zelený, tak to je týden štěstí, prostě to je nádhera, to je jak... Jako nemám to zas tak hrozný, já hodně jakoby kontroluju, než odejdu z bytu, tak taky to zamykání to jako mám. A co mě teda jakoby vadí, když jdeme po té ulici a máš tam ten sloup a prostě moje holka ho takhle obejde. To znamená nějaký problém. No to je velký problém. Ona nemůže obcházet ty sloupy a já hnedka jak vidím, jak se rozcházíme, tak já už dávám prsty křížem a já za sebe. Jo. A tím jako to zachráním, protože to vždycky udělám, ale dokážeš si představit, jak by to vypadal ten svět, kdybych to nedělal? Máš taky špatnou, ne? No, máme takže... hodně společného teda, člověče. Je to tak. Já totiž si dneska tady musím, Vojto, skrz tebe splnit takový jako jeden sen. A to je, já mám rád takové komentování, mám rád i dubbing, tak Adam Mišík jako předchozí host už mi tady splnil. Adam Mišík tady byl před 2 měsícema a... S ním jsem si splnil takový jako sen, že jsme spolu dabovali a s tebou. Ano. Mě jako napadlo, že bychom jako mohli zkusit zaimprovizovat si. Hele, tak ještě než začneme, jo, tak já mám krásnou s tím Karolem, si vzpomněl teďka. Ono to bylo na mistrovství světa hokejových juniorů a odehrávalo se to v Petrohradu, jo. A Karol
odkojený borovičkou a ono se to finále vždycky, kdo sledujete hokej mistrovství z junioru, se to finále hraje většinou 1. ledna. Jo? A stejně tak to bylo v tom Petrohradu a Karol odkojený borovičkou, sám jsem to zažil, dal 7 panáčků a byl úplně normální, tak asi to tehdy na Silvestra přehnali s vodkou, že jo, v Petrohradu a on během toho přímého přenosu usnul. Ale protože se tehdy komentovalo ve dvou, jo, tak se vlastně nic nestalo, komentoval tehdy zase možná Petr Vichnar, aby jsme zůstali u toho jména. Nic se nedělo, puk byl uprostřed hřiště, ale Karolovi se zdálo, že padl gól, takže z toho sna zakřičel gól, gól! Teď se zbudil, zjistil vážnost situace, že se nic neděje, tak z něj vypadlo prepačte, ale já jsem se tak vzrušil, že už jsem ho tam viděl. Jo? Karol Polák, no. Krásný. Tohle to vzniklo opravdu, hledal jsem něco, aby to nebyl klasický, řekněme, sportovní mač. Jako sportovní to bude, ale nebudeme tam mít klasické hráče. Řekl bych, pojďme si to rozdělit, takže komu fandíš, tak jako mimo Českou republiku? Třeba co by mohl být tvůj tým? Ale já asi dobrýmu sportu, já jako... Nemáš tam žádnou krajinu, která je... Teoreticky, protože jsem se narodil v Ostravě, ale byl jsem tam velmi krátce, ale tak, aby jsme nenazlobili Sparťany nebo Slávisty, tak řekněme Baník Ostrava. Tak ty budeš Baník a já budu Otrok Hradec Králové, OK? Dobře. Tak prosím, požádáme, aby nastoupil naše 11. Tak a já mám modrý a ty máš ty červený, jo? Tak a tým Hradce Králové v tuto chvíli zatím velice zmateně pobíhá, ale vypadá to? Tak tohle jsem snad ještě v životě neviděl. Mně chybí Radek Slončík, Pančík, Slončík, Čížek, posledně jmenovaný vysunul samce. Co to tam... Dámy a pánové... Hradecká obrana je v problémech, stále se míč... Já opravdu netuším, co se tam děje, protože míč je uprostřed hřiště, nic se neděje a hráči spíš honí jeden druhého. Hradečtí otroci v tuto chvíli opravdu... Teď jsem mu zakousl do ocasu, tak to snad ne. To jsem ještě neviděl. Podívejte se, co dělá ten obránce vzadu, jako by měl zmrzlý zadek. A dostáváme se do 16. Možná to jako přeci jenom to bude gól. Ne. A je tam detail. Opět je to ignor balónu, nevadí, ale pozor. Je cítit... Pozor, tam vzadu možná, ale režiséra zajímá úplně jiná situace. Uprostřed hřiště pořád zakousnutý útočník, samec. Ne. To je jedna rvačka vedle druhé, ale hráče vůbec nezajímá samotná hra, samotný míč. Kolego, tohle není fotbal. Vojtěch Bernacký. A protože jsi tady dneska velmi, velmi krásně a věřím, že od srdce mluvil o své manželce, tak mi dovol, aby jsem ti tady předal kytku, která je od Pepy a je pro tvoji lepší polovičku. Děkuji moc, díky, děkuji. A je mojí velkou radostí, že jsme v dalším díle Koťák Live přivítali sportovní legendu. S dalším dílem se budeme hlásit zase brzy. Děkujeme za vaši podporu, ahoj! Kdyby se měl jednou říct sportovní pravdu, kterou nesmíš, která by to byla? Co robíš večer? Jsi sama doma? Dobré, pojď. Já si myslím, že jsem doslova nadvržený, jako protože... A co je největší klišé sportovního moderátora, které sám používáš? Největší on-air trapas. On-air trapas, jo. No. Milí potenciální diváci, je to jednoduché jako já sám. Pokud chcete být součástí natáčení Koťák Live, lístky naleznete na goout.cz. A teď už reálná recenze opravdových lidí, kteří tento zážitek mají a jsou spokojeni. Možná jsou i šťastní. Buďte i vy. Jsme tu pro vás. Ti hezcí lidé z režie si myslej, že tohle to přečtu z toho čtecího. Z téhletý vzdálenosti jste se zbláznili úplně, ne? Připojte se k naší online členské komunitě YouTube. Tak to nepůjde tohleto. Tohle nepůjde. Čau. Připojte se k naší YouTube členské komunitě. Díky tomu získáte předpremiéry, to máte bonusový obsah bez reklam. Stačí jenom kliknout na tlačítko připojit se. Tady někde.